Nazdar všichni. Ahoj všichni. Jsem dlouho nemluvila na kameru sama. To je strašně divný, když hodně dlouho netočíte a nemluvíte na tu kameru, takže opravdu se dívat do té čočky a ne se koukat třeba z okna, nebo na své fotky, nebo takhle. Já jsem egoista. Takže já jsem si pro vás připravila tyto DIY, vlastně máte ty trička, jak vidíte. Je to úplně jednoduchý, když to zvládnu já, zvládnete to i vy. To je jasný pravidlo, když to já neposedu, vy nemáte šanci to posrat. Takže potřebujeme na to bílý triko, barvy na textil, párátka, štětec, vodu, houbičku, izolaku, nůžky, nějaký tvrdý karton a kolíčky. V podstatě vezmeme bílý triko, vložíme ten karton, celý to zakolíčkujeme, aby to drželo a nehejbalo. Potom izolepou zvojíme určitý tvar. Můžete kruh, trojúhelník, kosočtverec, co chcete. Tak tam se všechno z mýho kecání tady, vlastně potom uvidíte celý tutoriál, zrychleně, hodně zrychleně. Kecat u toho nebudu, protože jsem u toho spíš dělala kraviny, poslouchala písničky, koukala na YouTube, takže to opravdu nechcete. Tak čau, nevím, co mám dělat s rukama, proto s nima máchám tady takhle dokola. And I didn't understand that you were the one, and I can't wait to see you again.
each other to forgive and make amends. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young, and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. Oh, I can't wait, I can't wait, I can't wait. 'Cause I was too young, and I didn't understand that you